To je jízda prostě. Fakt. Učíš mi to někdy? V letě. Ne, vole, až budeme spát, ven. A nic. Tak nic. Jeď. Bude se vůbec. Ne, radši půjdu už si vlastně. Zaznat. Když je škole, kudy, vole. Tak jdeme ke škole někam se na bandu, ne? Ale máš jednu školu. Ne? Předjíždej, vole. Ty píčo. Jeď, jeď. Ale proč nejedeš? Proč brzdíš? Čeho se bojíš? Jseš ve svým pruhu. Ty píčo, ty vole. Jeď. Tak ale přidej ten plyn do prdele. Ty seš kreten. Přidej, přeřeď si. Proč jdeš na dvojku pořád? A proč mám jít? Dej trojku. Dej trojku. Nesli ty čuráku. Tak ale řeď, ty to neslyšíš. A ty, že máš papíry, ty máš píču. A už jsem steklej, ty vole. Hej, já vystoupím, vole, a pořádit si to sám. Už jsem steklej, ty píčo, ty vole. To prostě nenasere tady to. Já. To prostě se jenom to, že ty to neposlouchá. A jeď, trošku. Jeď, má tam zelenou. A přibržuj si. Jeď tam dvojku. Dvojku. Ty píčo. No, přijde plyn. Šikovné, jsme něco. Trojku. Ty to neslyšíš ten motor, čo ne? A neříkej mi, že tady to je navťákem, ty vole. Tady to uslyší i slepej. I luchej, ty debile. Na mě. Jo. Ty čura. Ty čura. Tohle to uslyší i slepej. No a ne. To je krta. Tak to si řeknu. Plyn a potrat, zahřad si, vole, další. Jo, se ti fakt nevím. No, zahřad. To mě vymrděj, ty vole, za svatá tady to, ty vole. Do píči už taky. Já tam teď zabočila. No ty nezabočuj, ty jeď rovně. Rovně, ty řeknu. Ne. Ne, jeď. To bude kecu na pokojinu. Ty jsi na mě zval, ty jsi smrt. Blinker doleva, trojka. Jeď ještě. No. Trojku. A jeď. Dvojku. Už to natáčej. A přijde klid. On si tady vždycky ta zatáčka vynese, víš? Jo, jo. Ty pič, to bude mrzit. No a ještě natočte hochu, jak bude on parkovat. Jeď. Jak bude parkovat, si natočte. Čo, mu urazí dveře. Ten chlap je šikovný, když si zavře. To je frajer normálně. A teď spojíká brzy, jo? Ne, ještě ne. A na tu dodávku. A ještě jeď. Tady si plyn. Spojku. Ty, vole, on da brzy. No a brzy. Přibržuj. Nech to, aby si to sedlo. Ty jo, musíte jinak tomu krek. Stůj! Stůj! Jdeš tam jedničku? Ne, zpátečku. No, jdeš na zpátečku. Ty, já jako... Dolů! A na jedničku. Tak. Nedal jí tam, počkej, pacha. Jdeš, Lukáš, už mi to. Vyhře, no, pust spojku. No, zmáčni. Ty vole. Chcipni motor! Ne! Mám chcipni motor. Bych se ještě rozdělal. A to už je všechno. Hej, teď mi ukáž papíry. Co mi asi věděl, že máš řidičo? Jo, najednou nemá peněženku ještě k tomu. Já chci mít papíru. Tak ukáž mi, že máš řidičák. Ukáž mi, že máš řidičák, čo ne? Setla. Co mi tam ukáž mi, že máš řidičák? Sláně, co máš? Ukáž mi ho. Protože tam, kde ty si dělal řidičák. Tak já ho tam na 100% dám, i s tím, že mám 6 měsíců zákaz, ty idiota. I s tím. A dobrý den, ničí o mě, Schwarzenegger. Ty pičo, já se můžu podívat nikam, nahoru, dolů, doprava, dolů. Ty pičo. A to, že holky řídí špatně. A to ještě není blondětej. Máš pičů dneska, nebo co máš?
Nebudeme se ty půl hodiny v autě jako včera, že ne? Včera, jo, že se nikdo nechce. Jsou domů. Jak jste by jeli. Já to je úplně dáme, jinak vás udělám. To je vás udělám. Tak to... Tak mě to udělám. To jsou... To je velmi jeho, ale jaký to...